Dobrý den, dnes se podíváme na šikovnou aplikaci z Mergadostoru Storeu, BiddingFox. Jde o bidovací automat, který vám usnadní nastavení a řízení biddingu na zbožových vyhledávačích. Stejně jako další aplikace, i BiddingFox je nutné zapnout Mergadostor. Store. Pro aktivaci potřebujete mít již v Mergádu nastaveno propojení s Heurékou a Google Analytics. Pro bidding jako takový musíte mít zavedeno a přiděleno ověřeno zákazníky. A v administraci Heuréky na stránce Měření konverzí mít povoleno generovat XML reporty. Poté už nic nebrání tomu začít BiddingFox používat. Přesuneme se tedy do administrace aplikace, kde v tuto chvíli bohužel zatím nic nevidíme. Aplikace musí nejprve stáhnout všechna potřebná data a to může několik hodin trvat. Podíváme se tedy na jiný e-shop, kde už BiddingFox nějakou dobu běží, abychom si ukázali, jak funguje a co všechno umí. Na hlavní stránce se vám zobrazí přehled vaší inzerce za uplynulých 30 dní konverzní poměr, počet objednávek a další informace, které sami vidíte. Následující záložka nastavení je klíčovou pro nastavení biddingu. Po prohlídce ostatních se k ní vrátíme. Karta diagnostika může být naopak výchozí stránkou pro nastavení vašeho biddingu. Na ní zjistíte, jak je váš e-shop na bidding připraven, kolik produktů je spárováno, kolik z nich je v produktové kartě osamoceno a kolik má příliš vysokou cenu. Díky exportu do CSV souboru nebo do výběru v Mergádu můžete tyto nedostatky, které brání bydování většího množství produktů, snadno odstranit. Na kartě produkty pak vidíte situaci u jednotlivých z nich. Ty si můžete zobrazit přímo v e-shopu nebo na heuréce a případně je rovnou upravit. Karta nápověda potom odkazuje na web Bidding Foxu, kde naleznete odpovědi na nejčastější otázky i návod na první nastavení aplikace. K tomu nastavení se teď také vrátíme, na kartě nastavení v levé části se zobrazují již vytvořená pravidla pro bidding. Kliknutím na tlačítko Nový založíme nové pravidlo, případně můžeme upravovat již stávající nastavení. Možnosti se nám rozbalí v pravé části stránky. Začneme vyplněním názvu. V druhém kroku volíme celkovou strategii tohoto nastavení. Vybrat si můžeme ze tří možností. Strategie bydování podle EPNO optimalizuje inzerci tak, aby podíl nákladů na obratu, tedy nákladovost, odpovídal vámi nastavené hranici a zároveň přinášel užitek. Neřeší tedy přesnou pozici mezi bydovanými nabídkami. Pokud zvolíte v dalším kroku volbu ponechat produkty s vyšším PNO v inzerci za cenu kategorie, je potřeba počítat s tím, že výsledné PNO může být vyšší, než jaké jste nastavili. Strategie TOP říká, že bez ohledu na PNO optimalizuje cenu za proklik tak, aby vaše nabídka byla na první pozici. Taková strategie je vhodná pro startry, top produkty a produkty s vysokou marží v řádech desítek procent. Poslední strategie drž se dole. Říká automatu, aby pravidelně balancoval cenu za proklik tak, aby vaše nabídka byla stále mezi bydovanými, ale spíše níže a cena za proklik nebyla zbytečně vysoká. Pokud už víte, jakou strategii zvolit, je na řadě vybrat, na jaké produkty či jejich výběry ji budete uplatňovat. Jinou strategii tak můžete využít pro top produkty a další pro produkty ve výprodeji. Dalším kroku potom přidáte doplňující nastavení. O co konkrétně se jednává, se vám zobrazí při kliknutí na ikonku s ičkem. Například pokud zaškrtnete políčko Nebidovat položky do pátého místa podle ceny, pak se nastavený bidding nebude vztahovat na produkty, které se díky ceně dostaly mezi prvních pět. Vytvořené nastavení uložíme. V budoucnu ho potom můžeme bez problému upravovat v administraci aplikace. První týden navíc doporučujeme sledovat, jak se stav inzerce vyvíjí a co vám aplikace hlásí, a podle toho dále upravovat úvodní nastavení, přidávat další a podobně. Budeme rádi, když se s námi o své zkušenosti s používáním BiddingFoxu podělíte, ať už na fóru nebo třeba e-mailem. Děkuji za pozornost.